Fedriera hnutí ANO. Já myslím, že proč dostal Frankfurt Sport výpověď, tady perfektně objasnil kolega Petr Lukeš a už se já k tomu nechci vracet. Já teď, předem jsem se omluvil panu starostovi, promluvím o Dukle a především k vám rodičům. My nechceme, v žádném případě nechceme, aby skončila činnost dětí, které chodí hrát fotbal. Je to smysluplná činnost a budeme rádi, když bude pokračovat. Záleží jenom na panu Sýkorovi, případně další, aby urychleně vedli jednání s městskou částí, která je připravena se dohodnout, opakuji slova, která už tady řekl pan Lepš, je připravena se dohodnout na stejném rozsahu užívání hřiště, jako je teď, i po 1. říjnu, ale je to jenom na vás, musíte přijít a musíte se pokusit se s náma domluvit. My chceme se s vámi domluvit.